Flipool Exciting Cube Game je hra na NES. Předpokládám, že to bude něco logického podle toho názvu. A taky to bude japonsky. Protože všechny verze, co mi to nabídlo, tak byly japonský. A vypadá to, že ne. No, zatím je to anglicky. Tak uvidíme. Dáme si normál. Stage 1. No jo, je to něco logického. A ještě ke všemu je to na čas. Jsem nějaký vajco. Jebečka, tohle jsem někdy hrál. Jo, já to takhle schazuju na ty stejný. A tím to vybourávám. No tak uvidíme, kde bude komplikace. X-ko. Teď bude komplikace, protože to už nemám kam dát. A co bude jako další kostka? To mi nikde nikdo neukazuje. No mě to... No mě to klepne. Já to musím... Kam to mám hodit teda? Co když to hodím takhle ze strany? Jo, ze strany ještě můžu. Aha. Takže tady taky... Ne, je zajímavý, že z obou stran. A stačí dvě? Počkat, teď se to nějak, jak se to změní. Když dám dvě dohromady, tak jedna zmizí a druhou mi to hodí do ksichtu. Aha. Jak mis? Co to je? Esko. Hotovo, jo. Jsem to neudělal. Čas jsem ještě měl, asi musím tam 9 jich zničit, jo, nebo co. No, tohle to S-ko. To je asi jakýkoliv. Jakákoliv kostka. A teď jsou tam dvě a já tam jednu hodím. Dvě to sežralo. A tu, co jsem tam hodil, ta tam zůstala. A vyrazilo to tuhle tu další. Teď dostanu červenou. Já bych chtěl vybourat všechno. No, počkat, blok 17. 15 bloků, tam ještě je. Hezký, ale clear 9, proč se mi tady neodčítá někde ten clear, abych věděl, kolik ještě. Nebo jako 9. Kostek, že mám zničit, jo. Jenom. Nemůže to chodit nějak rychlejš? Nemůže. Čekat. Jau. Jo, oni jsou tamhle jinak ty schody nahoře teďka. Aha, no tak to můžu hodit třeba sem. Jo, ono mi to nic nedalo, jasně, už to chápu. Protože já jsem vyboural tu kostku, která tam byla, ale zatím už nebylo nic, takže mi to nemělo co hodit do ksichtu. Mi to hodilo esko, který už mám jenom jedno. Co udělal blbě? A esko je cokoliv. Nebo to prostě jenom vymění. No, tak to by bylo. A až mi dojdou eska, tak bude po mně, nebo čas. Nebo v oboje. Tady jsou asi jiný schody. Takže počkat, tam jsou 4 zelený a když to tam hodím, tak tam budou furt stejný počet kostek. Nebo ne? Ne. No tak to funguje nějak jinak. 2 x-ka a 1 x-ko házím. 2 x-ka a 1 x-ko jsem tam hodil. To, co jsem tam hodil, to tam zůstalo a spadlo ze zhora to dolů. Takže to, co házím, to tam zůstane nakonec. No tohle to zase nemám kam dát sem. Takže mi přiletí mi x-ko a dole zůstane jenom modrá. Ne. X-ko mi přiletělo, ale dole nezůstala modrá, protože... Počkat, to musím ještě vymyslet. Tady x-ko to sežere, vyrazí mi to modrou do ruky a dole zůstanou 2 x-ka. No, i to vím, ne. Udělat obráceně, zničit to ze zhora. Modrý domeček, ten tam nemá schod, musím mu tady ze strany. Tak se mi to nehodí. Počkat, to bude mis teďka. Se vynulujou. No. Dostanu esko poslední, ho jsem měl pěkně blbě. I když asi líp to nešlo, jinde to nebylo. Ne, zelenou nemůžu jít. Počkat, takhle ze zhora. Jo, ze zhora, jo.
měl ale asi začít myslet. Nemůžu dál? No, to jsem chtěl začít myslet brzo teda, no. Dobře, dáme to počkat. Konec, to byla jen taková zkouška. A teďka už na ostro. Ještě ten sežeru. Esko. 3 zelený. Jak to tam vypadalo? Tam byly 3 zelený, ne? Jsem udělal esko. To se asi změnilo na zelenou a proto skončilo jako zelený. Počkáme, začnu. Tady dostanu modrou. Takže ono se to vymění, takže teďka ze zhora nezabiju všechny ty modry. Mně se to nezdá, ale je to nějaký komplikovaný. Xka tady zničím, dostanu modrou. Zničím modrý, dostanu zelenou. Zničím zelenou, dostanu modrou a dole sejmu. Dostanu taky zelenou. Tady dostanu Xko. To musím ze zhora, jinak bych měl miss. A tady bude konec. Ne. Ještě ne, jo. Že jsem jich neodboural 9. To je ale divný, že tamhle nahoře mám pořád clear 9. Co to nepočítal? Ne, to jsem dělal blbě, teď bude miss. O, naštěstí už je konec. Ježišmarja. Jsem to nějak moc rychle odmáčkal, až jsem to odstřelil. Jsem neměl dělat. No, dobrý. Takže teďka třeba tady to Xko, protože těch je tady hodně, tam někam vyjde. Ne, blbě, úplně blbě, já to vidím ještě to. Počkat. Takže jsem neměl mis. Jakože tam byly dvě, tak to ještě jde, jo. Jo, protože jsou tam dvě a já hodím jednu. Ono to sežere ty dvě. Ta jedna tam zůstane. Myslím, že to sežere všechny. Teď tam mám samý X, to by se žralo. Jenže já X nikde neseberu teďka. Teďka to tady rozbiju zase. A teďka mám X, takže teď budu mít červenou. Já nikdy nepočítám ty řady, jestli opravdu 9 jich má být, nebo no, k čemu to je. Se hodí. Zelená se hodí. Červená taky. No je to. Mně přijde, že je to nějak moc těch kostek odbouraných a nejenom 9. Clear 9. Teď to budu počítat. 8, jo. Takže 8. To je nesmysl. Začnu někde tady, kde je to úplně k ničemu tady. 1, 2, 3, 4, 5, tam to je blbost, 6, 7, 8. No, to vůbec není. Tak jaký clear 8, co to znamená? Nebo vejška, 1, 2, 3, 4, 5, taky ne. Tak nevím, co to znamená. Ne, jsem si měl vzít tu zelenou do prčic. Jak to, že mis? Jo, protože já tam nemůžu už hodit tu modrou, ta modrá nikam nevyšla, no. No, jsem to samozřejmě blbě, no. A vždycky, když to odmáčknu, tak už vidím, že je to blbě. Počkat, tady bych si měl vzít červenou. A tamhle ji neodpálím, tam to zase není zub. A navíc mi to červenou nedalo. Zase tahle modrá na nic. A tady pohebu. A tamhle ty zelený, jo, takže takhle bych si vzal zelenou, jde to. Mě to dalo zase něco jiného. No furt tam jsou nějaký způsoby, který ještě nechápu. No hele, to je nějaký nový. Nevím, že co si vemu, třeba modrou. No, chtěl jsem si vzít modrou a dalo mi to tuhletu. Potřeba ještě krok zpátky, abych viděl, co tam vlastně bylo. Proč mi to dalo červenou? No, počkat, ale.
takhle, aha, jo, to jsou trubky. Teď jsou tam tři červený. No, všechny to sežralo a tu poslední to vymění. Tak co mě to mate? A co s tímhle? To nemůžu nikam hodit. Jo, můžu, aha. Modrý. Modrý můžu hodit sem, ale to je blbost, protože pak bych měl mis. Tam nic neseberu, takže musím takhle. X-ko. Budu mít modrý. Musím hodit zase sem. Zelený. Teď bych si sežral tady hezky ty tři modrý, ale nemůžu. Protože mis nechci. Co bych to udělal takhle, abych zničil červenou. Ne, to jsem sice zničil, ale mám misáka. No tak teďka, jo. Teďka tři zelený a X. Tři zelený a X. Takže mě to nemůže ani nechat myslet. No to nějak posunulo. Tři zelený. Poslední zelenou tam hodilo. A vzalo mi toto X. No, se v pátým. Lepší je nemyslet. Vemu si. Sakra. Tak aspoň takhle? Jo. X-ko. Asi jo. Modrá zhora na X-ko. To moc nepomůže. Ale furt žiju, takže dobrý. Něco modrýho. Teď bych potřeboval tady tu červenou přesně. A teď to tady sejmou všechno. Stanu zelenou. No to funguje furt stejně, prostě ta poslední se posune a vymění za tu, no. Že ta poslední není sežraná. Jo, takže teďka leda už jenom takhle. Už by mu byl konec, protože, no proto, už jsem tady vařil z vody trošku. O, hele, nová grafika. Banány. Ty tam nehodím, to musím zase ze strany. Já bych potřeboval tamhle to rajče. To bych ale musel myslet a to by mi došel čas, takže já radši myslet nebudu. Teď dostám rajče. No, jak to jde? Hned, když nemyslím, tak hned to funguje, jak potřebuju. Já bych potřeboval tohle. To jsem potřeboval. To jsem moc asi nechtěl úplně. Vyžrat, jenže já to nevyžeru, on si to poslední prostě nevyžere. No tak to vyžeru takhle po jednom, no. Jak mys? Ježíš, ono tam není zelený už. Tady to rajče, tam... No zase jsem myslel, že dostanu rajče a nedostanu. To se tam přesune a dostanu to druhý. Musím myslet o kostičku dál. Ne, zelenou už nechci, to už víme. Tohle asi taky nechci, tohle chci. Rajče. Jedině sem, takže tady s tím už nic nenadělám. Tohle jenom sem. Zkusím to takhle, musel bych myslet dopředu. Kdyby tady nebyl čas, tak bych ještě myslel víc, no ale... A to by bylo ještě horší. No a teď jsem skončil, no. Protože tohle hodím jenom sem a to bude misák. Co když to hodím úplně jinam? Jo, tak mě to zbrzdí jenom. No, tak musím dát misáka. Jo, ono to spadlo. Aha. 30 sekund. No, nemůžu dál už. Sakra, banány mě dostaly. No, se připojím. V šestým, na druhý pokus do šestýho. Vezmu si X-ka. Vyměním je za červený. Tady bych měl asi ještě myslet dopředu na to,
či co jsem chtěl. Měl bych myslet dopředu na to, abych si to nezablokoval, a to už je úplně mimo moje možnosti. Potřeba modrou. Si nechci tamhle tu... No to je řada ze zhora dolů, to je napad. Tak to nechci modrou. Že to tady můžu zničit klidně. Vůbec nevymýšlet nic. Prostě jenom střílet. Kde to jde, tam to pálit. Sem to nejde. To nebylo dobrý. Počkej, když to hodím sem, tak to spadne a dostanu červenou? Ne, dostanu nějakou jinou. To ještě nevím, asi tu, kterou odstačím. Ne, jo, dobrý. No to jde tak rychle, že nevím. Ta modrá spadla dolů a já jsem dostal něco jiného. X-ko. Ježiš, ono tam není. Sakra. Zelenou. Kde jsem zase nedostal. Já dostanu tu druhou, já furt na to koukám blbě. Takže teďka dostanu X-ko a to by bylo blbě. Potřebuju červenou. A dostanu modrou. Tak já už opravdu nevím. Tak jak to padá dolů, tak... To jsem v koncích. Bych potřeba nějaký zpomalený mod, nebo replay. Tak, mám modrou, jo, to mám do jednoho místa. Málem už nikam. Červená. Dostanu zelenou. Tak, tady to odpálím. Červená. X-ka se budou hodit. Jestli to bude tamhle hodit, bude. No, to se mi povedlo taky hezky, no. Jako úplně nemyslet taky není dobrý. Když to vidím takhle, tak to nemá co spadnout. To nevím, co se stane. Tak to radši dělat nebudu. Zkusím červenou si vzít. Modrá. Sem. X-ko. To bych dostal zelenou a byl bych v háji. Dostanu červenou. S tím se ještě něco možná dá dělat. Takhle. Ježíš, zase zelená. Měl jsem si vzít to X-ko. Proč takhle blbě? Kdybych to aspoň neviděl. A jak to odpálím, tak hned už to vidím, že je to blbě. Sedmička. No do desítky to asi nedotáhnu. Červená, zelenou, tamhle vyměním za modrou, jo, ne, jo, modrou můžu. A teďka, když tam nic není, stane co? Vybourá mi to tu dole. Jo, vybourá, aha. Máme X-ka. A červený. Zase na X-ka. Zelený... Asi jo. Modrý můžu. X-ka můžu. Zelený ne. Tady už nechci zelený. Tady musím tohle X-ko... Abych měl modrou. Tím pádem můžu odbouchnout tohle. Odbouchnu X-ko. Asi nebylo chytrý, že jsem teďka... No. Když to hodím takhle ze zhora dolů, tak tam něco spadne nebo nespadne? Nespadne. To je blbý. Když udělám tohle, tak co? Ono to posune X-ko tam, dostanu zelenou. A tam mi bude na nic. Když udělám tohle, tak tady vůbec nevím, co se stane. Čekat takhle tady tu červenou bych mohl, protože seberu X-ko, že jo? Tak. Odbouchnu X-ko, dostanu zelenou, spadne to dolů. Aha, nespadne, dobře, tak zase blbě. A ještě mi dojde čas, jasně. A neměl by být už konec levelu. No konečně, už to akorát zablokoval krásně. Osmička. Ještě dva levely, to už nedám v životě. Já vůbec nevím, jak mám začít vždycky. X-ko nechci, X-ko já chci zelenou, to musí být druhá až, tak chci mu X-ko. Musím zelenou, teda no, už ani barvy neumím, myslím modrou, říkám zelenou. X-ko jo. Modrou jo. X-ko jo.
tu zelenou nedostanu nikdy asi. Tak jsem zase modrou. A už mám zelenou. Dávno nevím, na co jsem jí chtěl, asi jsem. Sakra, jsem ze zhora. Zelená se bude hodit. Tak. Červená. Zhora na modrou, asi jo. X-ko. To se mi asi nějak zablokuje, já teďka to nevykalkuluju. To posune tu modrou dolů, že jo, a X-ko dostanu, takže X-ko nebudu moc nikam střelit. Tak já to musím hodit sem, ale to se asi taky zablokuju. Ne, to spadne dolů a vymění toto dolů, jasný. Dobře, takhle mi dojde čas. Tyhle zelený nedostanu ze zhora. Takže tady červenou. Zelený dobrý, tím dostanu X-ko. Rychle ze zhora, by mohl být konec. A je to... No, dobrý. Už by to bylo blbý, už tam žádná zelená nebyla, já jsem ji měl v ruce zrovna. Ještě se to ukončilo. Devítka, ještě jeden a jsem v desátým, kam jsem se chtěl dostat. Začnu úplně nějak. A budu pokračovat taky nějak. Musím hodit ze zhora, tam by to sežralo víc. No, tohle zase nehodím. Banány, kde jste? Tady. Rajče ze zhora. Další rajče taky ze zhora, úplně ze stejného místa. Banány, musím koukat, co vždycky dostanu, abych se nezablokoval. Teď dostanu tady ty zelený hrozny, ty budou v pohodě. Rajče taky můžu. Růžový něco. Toho je tady spousta. Banány nemůžu. Rajče, taky nemůžu. Zelený můžu. Už to začíná být komplikovaný. Jo, růžový můžu furt. Zelený. Ten čas aspoň, kdyby tam nebyl. Banány ze zhora. Ne, do prčic. Teď jsem jel rychle, už dvakrát jsem to chtěl tohle udělat a pokaždý jsem se zabrzdil a teď už jsem se nezabrzdil. No. Zeleňáky, banány už jsou v pohodě zase. Tři banány, ale tady v prostředku to asi nebudu brát. Dostanu červený. Jsem v háji. Uf, po třetí minimálně, kdy udělám krok, kterým si to zablokuju, ale zrovna je konec, takže si to nezablokuju. A jsem v desátým, dokázal jsem to. Tak, já si nevím, kdy mám začít, takže úplně náhodně, nebudu vymýšlet. Tak. Modrý dobrý, X-ka dobrý. To nebylo dobrý. Ne. Dáme si X-ko. Dáme si zelenou. Zase X-ko. Zase zelenou. Tentokrát růžovou, zelenou, modrou. To je hrozný, jak musím myslet o kosku dopředu. A pak ještě jak to všelijak padá, tak to už vůbec nevymyslím. Tady zamíst ze zhora. Takhle. Bych dostal X-ko. Modrou. A jsem aj. Nejsem dobrý. Jsem. A ono to tam bude vlastně nějak padat. X-ko dostanu, že pojedu dolů, že jo. No jo. No jenže já tu zelenou nechci, no tak teď jsem háji. Dostanu zelenou. A musí být konec levelu. Zase. Tradičně. A je to tak. Ono to možná není náhodou, že jo? Já musím eliminovat
8 třeba těch nějakých barev a pak je konec. Já vždycky, když eliminuju tu poslední, kterou bych si to zablokoval, tak... Hele, co to? Spadla trubka na hlavu. Nějaký dvouhodinový video mezi 10. a 11. levelem bylo. Tak do 11. jsem se dostal dobře. Jsem až nečekal takovýhle úspěchy. Ale tady není přece 8 různých grafik, tedy... Tak já nevím, co ten clear znamená. Opravdu ne. Jsou růžový, modrý, to je 2. Xka 3. Zelený 4. To jsou 4. No, radši nemyslet. Dopadne to pak blbě. Když si mám zelenou. Pojedný hezky. Hlavně si nevybourat něco, co nemůžu odstřelit potom. Všechno pěkně. Zhora zelená dobrý, tu můžu. Růžovou taky, tu dokonce chci. Xko a tady bacha, sakra. Jo, to mi vybourá růžovou. A ta je blbá, takže to už nešlo zachránit. No. Cože? Sakra, ještě jedno připojení. No, zkusím to takhle, takže modrý, jo, to bude dlouhá řada, tohleto. Na začátku, podle mě, kdyby měl někdo nějaký digitální mozek, tak to dokáže předpovědět, jak má všechno udělat, aby si to nikde nezablokoval. Což teda já v životě nemůžu udělat. Poslední možnost, a to je tohle. Nevím, co by se stalo, kdybych trefil tuhle, jestli by mi to dalo tu zelenou, asi jo. Mít růžovou. Si zase vrátím. Ne, nevrátím si tu modrou. Jo, ne. Vemu si zelenou radši. Bude bezpečnější. Radši nemyslet, jak říkám. Zelená. Trošku se bojím, když takhle nemyslím. Stejně nešlo udělat jinak už. Asi mu zelenou, já potřebuji X-ko. X-ko a růžová. Tady z toho vypadne modrá. X-ko. Prčic. Takhle dostanu modrou a to je konec. Jiná modrá tam není. Takhle dostanu zelenou. A ta půjde ze zhora ještě. Dobrý. Tady nevím, co se stane, asi nic. Naštěstí konec se stal. Tak, 12. Tady je zatrubčí, jo. Sakra. Jediná možnost s tou modrou, to jsem ho nedomyslel dopředu teda. Zelená v pohodě. Modrá v pohodě. Takže si vzít můžu. Růžová, to jsem na ně přemýšlel. Možná jsem měl, pak bude modrá, tu tam dostanu, můžu tady, hele, S-ko jsem dostal, S-ky. Abych mohl třeba zelenou si vzít. Růžová, zase se vrátím k té zelený. Teďka ji hodím ze zora, jsem původně chtěl, pak jsem se zabrzdil, že to šlo i dřív. Začíná přituhovat. Modrá. Ne, vemu to radši tudy. Xka tady hodím ze zhora, takže tam bude růžová. Jo? S tou ještě můžu něco dělat, jestli to tam jde trefit tudy. Musím taky koukat, jaký jsou zuby nahoře a podobně. Xko, to by mělo fungovat. Modrá, ta funguje. Tady okolo trubky. Uf.
bonus 2000. Hmm. 13. No, já si tady vemu asi... Už zase přemýšlím, to není dobrý. Tak si vemu něco. X-ko. Modrou. Jsem chtěl tady ty růžový všechny sežrát, jenže k tomu se v životě nedostanu. No. Škoda. Nebo dostanu, teďka. Dostanu, ale počkej, já dojedu do zdi. Tam dojedu. Ha! Jak to? Ježíš, má takový krásný bonus a ono to nešlo dál. Tady na tom tak usilovně pracuju. Nakonec je to k ničemu. Modrý můžu. Xka nemůžu. To ne. Růžovou můžu. Modrý můžu. Zelený jasný. Modrý pak taky. Tam je zase S-ko. Já jsem dostal S-ko už, jo. A vidím tamhle jiný. Tam bylo ještě jedno. Jsem teda neviděl. Teď je tam S-ko. 4 S-ka mám. Tam jsem modrou. Zelená v pohodě. Teď podle mě mám jenom eliminovat. Nějakou barvu. Teď když to hodím, tak to bude už v pohodě. No. Tak to není náhoda, že vždycky naposled si to zablokuju a je konec. Ale já to musím nějak jako zablokovat. Takže 4S, tamhle jedno S-ko, vemu si zelenou, vemu si... Ne, tak si svému X, zase jsem koukal na první možnost. Takže teďka to bude růžová. Modrá, v pohodě. Čekat zelená by se mi hodila, dobře. Vemu tady po víc kostkách, ať to neberu po jedný. Zelenou nechci teď. Do prčic. No, tak to je v háji, no. Teď to popadlo tak blbě, že já... Ne, počkat, tamhle ještě můžu mít modrou. Růžová by se hodila. Zase ta zelená do prčic, to je na nic. Když to hodím takhle, a tam jsou samý červený, no, tak stejně dostanu tu zelenou, no. Tak já si vemu asi červenou. Pokračuju modrou a dostanu X-ko. To bych mohl tady hodit, proč je tady ta trubka takhle blbě? Že to skrz ní nejde ani hodit. Zelenou bych mohl, ale nechci. Chci radši modrou, ty je tady víc. Ne, červenou ne, to bych se tam nedostal. X-ko, dobře. Zelenou můžu, no jsem původně nechtěl, ale taky jsem asi neměl chtít. Když to vemu tuhý takhle ze zhora aspoň. Jo, tak dostanu X-ko, je to dobrý. Modrá taky dobrá. X-ko eliminuju. A to bude konec, když ho eliminuju. Ano, ho neeliminuju, aha. Tady si mám S-ko. Mám to. 4S-ka zase. A že bych to měl nějak promyšlený, to teda se říct nedá, no. Ale žiju. Zatím. Za chvíli mi stejně dojde čas a ten mě úplně pohřbí. No, co ještě hodím tady dolů? Tak se to hezky vyžere. Mhm, dobrý, no, takže jsem to sice hezky vyžral, ale tady to nejde, jo, ne, tady ze strany, už jsem myslel. Taky by to hned ukazovalo misáka, což se nedělo. Xka jsou v pohodě a můžu je hodit zrovna ze zhora. Modrá se mi taky bude hodit. Červený vyžeru, modrá furt se mi bude hodit. Nebo růžový teda. A když to hodím takhle, tak stejně nám to hodit nemůžu. Tak co se stane teď? Na prd. Jak se to vyžere v prostředku, jak je to na prd.
toho prčit další na prd. Zelená se bude hodit. X-ko. Zelená. X-ko a pak budu mít zelenou a s tou jsem v háji, ne? Tak radši modrou. Ty dostanu zelenou a ta bude zase v háji. Budu tak jako tak v háji. Eliminovat tu žlu... Kdybych teďka trefil tu červenou, dostal jí, tak podle mě bych to měl vyhraný. No a vyhraný teď. Tak já nevím. Nebo je jako sedm, že mých tam má zbejt těch kostek a pak je konec? To by taky možná odpovídalo. Chci zelenou. Já nevím, co chci, něco chci, něco třeba modrou. Modrou teďka už chci. Zhora. Potom nějaký ty XK. Modrá, jo, modrou furt chci. Tak zase zhora. A teď tam dostanu zase XK, to je ještě v pohodě. A za ní zelenou, jo. Počkej, když to zežeru takhle. To asi nebude dobrý. Ono to nemá kam spadnout. Uvidím. Dobře, žiju. A teď dostanu modrou. Ne, nechci modrou. Zase jsem to odmáčka, už jsem věděl, že to nechci. No, nula esek. Bych potřeboval odbouchnout tamhle ty. No, tam nedostanu to esko. Je modrá, tak já potřebuju tuhle. X-ko. Mě to tam asi nenacpu. No, zelená. Tak já musím sebrat zelenou a doufat, že bude konec. 7, hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kostek tam mám, tak to nebude konec, sakra. Já musím umřít asi. Když si vemu červenou, to je na prd, umřu. Zora to hodit nemůžu na tu modrou. Jediný, co můžu dělat tohle a doufat, že se něco stane, což se nestane, takže umřu stejně. To už asi nejde zachránit. No, dostanu. No počkat, 7. Je tam 6, 7 je tahle, takže teď jsem vyhrál. Že už jich je míň než 7. 6. Tak to bude ono. Ale taky by se to tam mohlo ukazovat. Jako. Potřebuji, aby jich tam bylo 7, abych vyhrál, a kolik jich tam aktuálně je, by tam ještě mohlo být. 17. kolo, 0 životů, 0 esek. Třeba tady začnu. Prčic. Jsem nechtěl tohle. To nebylo to špatně, jsem chtěl to X-ko spíš. Ne, X-ko teďka nechci. No, jsem v háji. Jsem v háji. Jsem končil. Protože já to můžu hodit jenom sem nebo sem. A to dostanu X-ko. A to nemám kam dát. To jsem v háji. A je to. Já to bych musel myslet o 3 kostky dopředu a všechno jak popadá. A ještě bych vyzkoušel teda tady to. Jakou těžší obtížnost, co to dělá. Power. Hele, není tady čas. Power 13. Power 12. Nevím. Power 11. Aha, to je asi kolikrát já můžu házet. A když hodím víckrát, tak je konec asi. Ale zase je dobrý, že to není na čas. No, ale pro mě ne, protože bych musel promýšlet 10 tahů dopředu. To jsem dělal blbě. Třeba teď. Nebo ne. Neudělal. 3 kostky tam musí zbejt, takže teďka jsem vyhrál.
No, zajímavá varianta tohleto. Clear bonus 9000. Ježišmarja, já jsem to chtěl odmáčnout, jo. No. A to je konec. To je jeden život, jo. Dobrý, no. A asi nekonečného připojení. Tak koukám tady v tom módu. No, tak to bylo všechno. Zajímavá hra, ale teda jako dost komplikovaná a nedá se pořádně předvídat. Na rozdíl třeba od šachů, který jsou teda extrémně komplikovaný na to předvídání. Ale tam aspoň ty šachy nebo ty figurky jsou furt nějak, jo? Že když člověk udělá krok, tak se ty ostatní nehýbají. Ale tady, když to vybourám, tak to všechno popadá. A to si mám v hlavě jako představit, jak to popadá, abych si to nezablokoval. To je úplně šílený. Docela dost pomalu leze po tom žebříku, takže to docela zdržuje. To bych chtělo nějak jako... Když držím, tak třeba kdyby les takhle pomalu, dobrý, ale když mačkám rychle, tak abych chodil, jak rychle mačkal. To bylo lepší. No a potom to, že ono to takhle zahne dolů, když na konci nic není a vybourá to tu spodní, tak to je v pohodě. Ale taky si na to člověk musí zvyknout. A když to vybourá v prostředku, tak to nic neudělá. Nikam to ani doleva, ani doprava nevybourá žádnou kostku a je konec. No a jak jsem říkal, vpravo by to mohlo ještě ukazovat, kolik kostek tam je, abych je nemusel počítat, kolik ještě jich mám vybourat. Tamhle je napsáno, že jich tam musí být 9 nebo míň, abych šel do dalšího. Ale mohlo by být vedle napsáno ještě aktuálně, kolik jich tam je, abych to nemusel teď počítat, kolik jich tam je a kolik ještě mám vybourat. Protože já to můžu vyhrát tak a většinou se to tak děje, že to tam hodím a jak to vybourám ty poslední kostky, tak tím si to zablokuju a normálně bych měl miss, ale že už jich tam zbylo málo, tak místo miss je další kolo. Tak abych si to zbytečně nemusel takhle, nebo nebál se to odstřelit, kdybych, a nemusel to počítat, kolik těch kostek tam je, tak by to bylo lepší. No, každopádně zajímavá hra, no. Taková normální, no. A dostal jsem se docela daleko na to, že jsem to hrál dvakrát, nebo kolikrát. Jsem ani nečekal. Ten čas mě vlastně ani nezabil. To bych ještě mohl zkusit, co se stane, jestli úplně skončím, nebo jestli mi to veme jenom esko. Já si myslím, že mě to zabije úplně všechny ty eska. Abych to mohl nějak urychlit tady v emulátoru. To je nějaký zrychlení někde, speed. Zvýšit maximum speed. To je maximum speed, jo. Čekal bych větší teda, ale to bych to pak nestihl zastavit zase. Tak, a teďka bude game over určitě. Time up. Game over. A počkej, já tam vidím, kolik je tam bloků. To si tady stěžuju celou dobu. Blok 25? Když já to odbouchnu. No akorát, že ono je to úplně jinde, než jsem to čekal, jo. Ten clear je nahoře. A kolik jich tam je? Je tamhle dole. No jo, no tak to je vymakaný. Akorát já jsem na to vůbec nestíhal koukat. Já si zahraju ještě jeden level. Abych to viděl, kolik jich tam zbyde. Na tohle jak to dlouho leze. A jak jich tam 15? Potřebuji 9. 14. No taky během toho, co letí ta kostka, tak já nemůžu chodit. Já už bych... Protože dopředu už vím, co mi to dá. Teď mi to dá zelenou. Takže chci už připravit dolů. Už bych mohl jít dolů a ta kostka by mi mohla přilítnout na hlavu, že už jsem jako napřed. To by taky ještě mohlo. 9. Je jich tam 9. 3, 6, 9. A jednu držím v ruce, ale předtím stačilo jenom, že jich tam je 9 v tom poli. Tak to, že teď ne. Se počítá i ta v ruce najednou. Teď jsem vyhrál. No nevyhrál? No tak já to nechápu. Tak teď už vůbec nechápu nic. 3, 6, 7, 8, 9. Je tam 6 a furt jsem nevyhrál. Tak já si musím do ruky dostat něco, co tam už nejde hodit. Třeba tu červenou. Ale to by nikdo neřekl, ale je to nějaký divný. No nevadí.
Takže to by byla hra, která se jmenuje úplně šíleně Flipul Exciting Cube Game. A je dobrý, že tam bylo to mezi intro po 10. levelu. Se aspoň člověk má na co těšit. No, já se můžu těšit na to jedno, no, protože dál už bych se asi nedostal. No, kdybych měl třeba štěstí a nějak to popadalo všelijak, tak bych se dostal do 20. Takže vypínám a půjdu losovat hru na příště. Máme to kde? Tady. Odečtu posílení platform. Takový složitý skript. To počítač jede na plný výkon, aby to odečetlo jedničku tady od těch čísel. Jo, to tenkrát nebylo možný na 8 bitech. Takže vylosuju platformu. PlayStation. Mhm. A moment, nejdřív zase musím tohleto toho flip-flopa, flipula vymazat. Flipul. Potom tam šoupnu PlayStationa. Chvíli trvá. Naplním kolo a můžu osovat. Tak, co pak to bude? Schválně, jestli to bude něco, co znám, nebo jsem ho tam aspoň slyšel. Nějaký povědomý název, nebo něco úplně cizího. Bloody Roar 2. To už jsem někde slyšel, ale nevím, co to je a připadá mi to trošku jako, že to bude bojovka, takže určitě ne. To bude nějaká plošinovka. A bude určitě, když je to na PlayStation, tak to bude ve 3D a bude to hrozný. To známe, tohleto. Jak to vylepšou. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude Bloody Roar. Krvavej řev 2. To spíš vypadá, že to bude nějaká bojovka. Ale to mi nějak nepřijde. Spíš bych to typoval na nějakou 3D plošinovku. Takže uvidíme.